Začíná nám výšlap na sněžku. Update po 2 kilometrech. Čili za mě je to náročné. Naše první pauza, ani ne po 3 kilometrech. Viditelnost nulová, zásoby se tenčí. Nevíme, jestli to přežijeme. Máme před sebou, mě padají trencle a máme před sebou 8,5 kilometru. Smrdíme jak... Potějí se nám brejle a koule taky. Toť vše, vidíme se za chvíli. Ale it's fun. Rád bych podotknul, že Dan si zapomněl čepici. Update 4 km za náma. Kolik před náma? 7,3. Tak pohoda. 3 očky. Doplnili jsme vodu a doufám, že krpály nebudou horší. Budou. Co nám řekneš, Johnny, ty? Že budou. Děkuji. Koško! Máme update. Vidíme Ještěd. 5,5 km za námi. Počasí je krásné. Naprosto. Všechno je krásné. Famózní. Dan smrká do batohu. Ne, propukávám to, protože ty přesně Že smrká do batohu. let a nejde to zacvaknout. My natáčíme update. Ahoj. Ahoj. Už jsme nasadili nesmeky. První pocity z nesmeků. Krásná práce. A hlavně už máme za sebou 7 km. Takže už nějakých jenom 5 nebo 6 před náma. Nazdar. Update z hlavičky. Jsme v 1000 metrech. Čeká nás velký kopec. Poslední altitude, vole. Zbývá nám nějakých 200 metrů na výšku. A teď tě káplo na palici. A teď mu káplo na palici. Přímo do těch Docházejí nám zásoby čaje. Jakýho čaje? Už Čaj nemáme čaj s rumem. Ale čaje nemáme. Čaje taky nemáme. Podívejte se na to. A jo. No, není to skutku skvost? Čaje. Kde jste čaje? Teď po 10,7 kilometrech. Už jsme viděli naši chýši. Bohužel vám ji nemůžeme ukázat. Je tam za stromama. Přímo tamhle. Pěkná, Přesně tam. že? Přesně tam. Takže teď tomu, doufám pohřebení tam už jenom dojdeme. Doufám, že tam ten pohřebení, protože jsme ve výšce, kde to máme být. Dobře jsme šli celou dobu jenom do kopce teďka. A zbývají nám, Se nemůžeme pustit dětem. 3 kilometry. Říkáme to vypípá, vole. Žlutý dolar dostaneš jinak. Tak jo. Takže 10,7 za náma, 3 a něco před náma. Naše pocity se sumírovány. Ano. Děkuji za pozornost. 12. kilometr. 12. To už Ano. ne, nebo ne? Teď mi pípl 12. a před náma 2 kilometry tam tím směrem za Johnem. I naši chatku. Vidíme i 2,2 km. útulnu a tůl. Měsíc. Červánky. Life is good, you know. Nádherný to je. Fakt topec. Jsme 300 metrů od útulny. Dáváme si večeři. Krišli jsme to takzvaně. Doufáme, že se vstaneme nahoru. Momentálně máme 16,55. Za sebou máme přesně 14,08 km. No, což by se rovnalo v létě tak, vole, 30 s tím, co jsme šli, vole. Přesně. V létě? No. 30 km. Třeba. Kdybych to, co jsme teďka ušli, měl dát v létě, tak to máš tak za poloviční čas. No jasně, no, to, ale No to ne, prostě asi, náročnost. náročnosti. Čau. Máme tu update. Došli jsme, nažrali jsme se, dali jsme si pivo a došli jsme do naší útulny, ty vole. Takhle to tu vypadá. Prostě je to takový trouhelník.
A jsou tady 2 lavičky. A zem. Takže jeden z nás spí na zemi. Hezkýho spacáku, ale vypadá to, že to tady nefouká. Což je samozřejmě nice. A myslím si, že se přihlásíme zítra. Tak čus. Takže nový update. Já mám úplně přesně ten litr na tu moji tuto vyšlo. Já už jsem se tady zde rozestlal. Jo, tady jsem si udělal krásně. Ani na to. Krásně jsem si zde udělal prostě ohřívací láhev, polštářek, karimatka, spacáček. Máte je tady. Já jsem expert, kdo to tady asi more rozlil? Tady nerozlil, vole. Kámo, kdo tady prdí? Kdo tady prdí? Já nebo ty? Kdo tady prdí, kámo? Prdím a vůbec se za to nestydím, vole. Styď se za to, protože kámo, tohle to už není normální, to je normální. Každý prdí, vole. No takže jsme to tady crashli a Danovi se chce Vím, že nemůžu, ty vole. ale nemůže. To nejde. Podívejte se na ten zdrcený obličej. Já mám jak křiče v břichu. Já ale výjdu ven a tam to fičí jako svině. Dej si čaj na játra. To pomůže. Ale dám tam jeden na játra, aby tam byly 4. A už jsem fičí jak svině, už jsem si tam udělal jako důle, kde prostě. Ale ty vole. No chance, děcka, no chance. To věřím. No, takže tak. Takže zase tady musíme přežít s puchem. Něco ve mně hníje. Fakt to je extrém. Jako to jsou fakt jako vajce normálně zkažený 200 let. Reálně. Něco ve mně hníje. Takže kamarádi, přátelé, rodino, přeživší. Ti, co jste ještě s námi zůstali do pokračování Máme naší cesty. 3:35 ráno. 30, už je 3:35. 3:35. Máme 3:35. Všechny nás bolí bříška. Dan to zkusil včera, já to zkusil dneska a John ještě odolává. Já to vůbec víš, já se to nenechám líst jako do hlavy, ten jako prostě... Ne, John Ne, nepotřebuje. Právě snídáme To je trochu bordel, vole. a máme před To sebou nevadí, vole. Máme to převařit, to je důležitý. 8 hodin sněžky. 8 kilometrů sněžky. 8 hodin. 8 hodin ne, protože to už nedám, ty vole. Musíme vymyslet nejspíš alternativní plán jak dolů. Protože mě umřela kyčel. Mně umírá mozek a nohy. Mě umřela kyčel, ale rád bych to sešel, no, uvidíme. Musíme Sejdem. Kapitán nám věří, tak uvidíme. Já si tady prásknu i Balgin a budu doufat, že to bude v pohodě. V noci nám tady I fičil. Balgin s Red Bullem je nejlepší lék na všechno. A tvarohový závin z 50% náplní, děcka. Rád bych podotkl, že celou noc tady fušil, takže se mi to klepalo pod nohama. Jo, a to bylo... Hej, jednou, jak se to úplně zatřáslo. Já jsem si reálně myslel, že spadne, jako to prostě... No. Jednou to bylo úplně extrémně, jak to jsme se začali bavit, vole, předtím, nebo potom to tak zatřáslo, že jo. Teď už to nefučí a doufáme, že se dostaneme mezi stromy. Update bude pak až asi na sněžce, na další. Update bude na dalším pauzovišti. Na dalším pauzovišti. pauzovišti. Možná, Tak jo, možná. Až Matěj půjde. já už nebudu potřebovat, ahoj. Ale zdokumentuješ to. Jo, chci to vidět pod tím 360 úhlem. Tak jo, tak to by bylo od nás vše. Ahoj. Čau. Máme za sebou 2,5 kilometru. Před sebou 2,5 kilometru na Luční boudu. A pak ten zbytek na sněžku. To už je kousek. Největší krpa máme před sebou. Těšíme se. No. Teď vše. Hlásíme se z Luční boudy. Na zdraví. Čau. Sněžku máme na dohled, Na dosah. na dosah. To je Dneška vypadá, jak kdyby byla 10 kiláků, údajně podle navigace je to 4,8. 3,8. Tak 3,8. A Počkej, není jsme u tam. Luční boudy. Což už je takový známý. Takže už jsme překonali podle mě ten nejhorší Okénko. 3,4. Z Luční boudy častokrát lidi chodí prostě na východy Jo, slunce, tady přesně takže chrápou a chodí tady na prostě východy. chodí a Takže teďka jsme přesně tady
po velmi náročné cestě zatím, ale Takže nával motivace, protože vidíme tam tu horu, kam jdem, chápete? předchozí úsek byl velice náročný vzhledem k tomu, že jsme šli prostě po takové stráni, která nebyla zrovna moc vyšlapaná a vlastně šli jsme skoro jenom po jedné noze. Nebyla to úplně Prakticky. zimní Ty cesta. vole, totálně tam fičilo, byla tam za náma úplně svah dolů, někam kam ani nedosvítila ta čelovka. Ani nahoru jsme neviděli. Ani nevěděli, co To nahoru. byl takový nekalý pocit. To bylo takový nehezký, jako trošku jsme se jako ale jako myslím si, že dobrý. Ještě do toho fičil jak blázen. Jako jo, no. To bylo extrém. Doplníme tekutiny a razíme dále. Mějte se, papa. Papa. Nádherně, no. Čau. Takže, máme to, jsme na Obřím sedle. Tuším, že to je obří sedlo. Jo, Obřím dolem sedlo. Tudy se teď přijde z Obřího dolů. Jsme na Obřím sedle. Máme to, už teďka nás čeká Matěj potřeba a zkouší, jestli se tam dostane bolí ho bříško, když tak toho bude muset hodit někde tady. Nicméně už nás čeká jenom vyšlap tam, nekoukej, tamhle někdo jde. Vidíš to? Aha. Máme 6:22 a jsme přímo pod Sněžkou a čeká nás už být ten poslední finish, co se rozloučit. Zdar. Fucking did it, ty vole. Budeme pak na tu luční boudu. Budeme pak na tu luční boudu. Co tam? Au, ty piče, něco do kole. Máš pocity? Hrozný je mikrofon. Není prsa? No, Ale co říkáš na toto? to je krásná. Krásná stína. Zvládli jsme to, Mati. Jsem nadšený. Kolik nám ještě zbývá, Dané? Do PC? No, 4,3. 4,3 km před námi. Už to nedám. Výrazně ubývá sněhu Asi jo. a sil. Musíme konstatovat, že ten jako sestup dolů je daleko fyzicky náročnější než ten jako výstup nahoru. Něco na tom bude. Pokud nepočítáme, no aspoň teda pro mě, pokud teda nepočítáme ten poslední kilák jako výstupu do toho. Ty vole, to byla bolest.
To byla taková bolest. Ale taky jsme to zvládli, takže here we are. Mám tu krásné výhledy. Naše sladné pivo, horká kaše. Dali jsme si předtím latečko. Já už ne, radši, vole. Já jsem dostal cappuccino. Bude to rychle. Já samozřejmě bez Sáko mléka, tady. protože... Protože to už jsme si užili. Jako, Borci si užili v útulně mě po mléku, vole. To cena. jako moje čuchlé buňky to ještě podle mě to jako teďka víš, já to občas když se nadechnu čerstvého horského vzduchu, tak to jako prostě ucítím z ničeho nic. A teď nevím, jestli to fakt posíláš za... Ne, občas ještě po cestě seslal. Tak to je záhada vyřešeno v tom případě. No takže prostě teďka tady felíme v takové krásné... Bouda pod Sněžkou se to jmenuje. Bouda pod Sněžkou se to jmenuje a... Uvidíme, Styl. co dál. Dal do pece pod Sněžkou. Peace. Peace. Už jsme ve finiši, ty vole. Zde je naše vchodová dveř. Johnny, co nám k tomu povíš? We're the best, ty vole. Tímto posvátným klíčem otevírám bránu k Sprše. nejenom sprše, ale zároveň odpočinku. Taková oáza klidu prostě. We made it. Děkujeme za pozornost.